Takže čau lidi, já jsem Meta, vítám vás u tohle z toho videa na tomhle kanále a dneska tady pro vás mám něco, co jsem snad nemyslel, že někdy budu chutnat nebo vám budu prostě ukazovat. Každopádně dneska tady máme sushi ochutnávku. Já jsem sushi nikdy nejedl, já ani nejím ryby, ale prostě jsem si řekl, že všichni říkají, jak to sushi je strašně dobrý, takže jsem si tady nějaký prostě koupil. Je jich tam pár, tam nějaká prostě menší krabička jenom. A jdem do toho, protože nevím, co od toho čekat a sám jsem zvědavý, jak to bude chutnout. Takže vezmeme si nožík a jdeme to malý v klidu otevřít. Pomaličku otevřeme krabičku z druhé strany. Tak. Kdyby to náhodou nevyšlo, to tady mám svého kamaráda Kyblíka. Takže kamarád Kyblík, toho dám sem. A poprvé v životě otvírám sushi krabičku. One hour later. Oh shit. Já myslím, že tohle to nebude dobrý. Jako? Něco voní dobře, něco voní hůř, každopádně nevím, do čeho mám jít dřív, mám tady ještě nějaký, to vypadá jak nějaký zelí, absolutně nevím, jestli to, ale to tak vypadá jako, konzistentně to vypadá jako zelí, potom tady máme nějakou jejich wasabi, a pak je tady asi nějaká omáčka, je to tvaru ryby a absolutně nevím, co to je. Asi tam bude i něco napsaný, ale myslím, že chci otáčet. Takže nemám hůlky, nemám nic. Oh shit. Ježiš, to je velký. That's what she said. Bojo. Tohle by prý měla být nějaká hřasa s tou rejžou a s lososem. Nebudu vám lhat, ani se nějak přetvařovat, vůbec se mi do toho nechce. Ale strašně mě zajímá, jak to chutná, protože všichni se to tak vychvalují. No. Do it! Just do it! OK. OK. První kousek to bylo tohle. Zase to nějak zavostříhne. To rejže si s tuňákem vevnitř. Aha. Tak to je odporný teda. Dobrý. Ochutnáme tu jejich wasabi. Pokud nejíte ryby, nedělejte to, protože si myslím, že to nemá absolutně význam. No, je tady druhá věc. To vypadá jako paprika, to by eventuálně mohlo být už lepší, to je něco zeleného. Já si na to kápnu trošku toho wasabi. Dej pozor, je to si... Tak tohle co to wasabi píše teda. To wasabi je chuťově dobrý. Trošku pikantní. Trochu vás to protáhne, ale chuťově je dobrý. Tak uvidíme, jak to bude dobrý s tou rejžou a s tou paprikou. Ale ty vole, fuj. OK. Ufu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 f
Tohle je lepší. Tohle je lepší s tou paprikou. A to wasabi teda výborný. Tohle se normálně aj jest, bych řekl. Je tu nějak ne, ale tohle to jo. Je to dobrý. To by bylo dobrý, to bych řekl, že je celkem. Ten tu nějak, jelikož to nejím, tak je to tak jedna z deseti. A tohle je tak šest, protože jsem to sněl celý. No, tady máme nějaký zelí. No, podle mě je to nějaký zelí, ale nevypadá to. Smrdí to jak zelí. A vypadá to jak zelí. By mohlo být zelí, ale ty, no, tak to tam ne. Tohle je jak uleželý, hodně starý zelí. Ale na to, jak to vypadá hnusně, tak to chutná. Můžu říct, že je to celkem dobrý. Teda aspoň na první kousnutí. To je dobrý. Teď máme ještě nějakou tu rybičku. A nevím, co to ta rybička je. No, to je nějaká omáčka, řekl bych. To byla asi nějaká omáčka. Oh shit, to je omáčka nějaká. Jdeme to dát s tím, co jsem ochutnal. Co vychutnalo? Teda moc to? Moc to nevoní teda. To je nějaký rybí tuk. To bude asi nějaká omáčka. Oh shit, to je omáčka nějaká. No tak to papat nebude. To papat nebude, protože to mi nechutná. Ale jakože vůbec ne. A pak tady mám ještě jednu věc zabalenou. Je to zase nějaká rejžová kostka, v který evidentně je losos s paprikou. A nějaký tečky jsou okolo, nebo na té rejži, takže vůbec nevím, co to může být. Kousnem si tak, abych vzal tu papriku sebou. Jako nevoní to vůbec vábně. Myslím si, že víte asi, jak by to moc chutnalo, jo? A jdeme na poslední věc. Já to nechci ani nějak moc natáhnout, protože mi stalo už teďka špatně. Tohle to by mělo být losos. Když jsem chutnal kapra ve škole, tak jsem to šel hnedka vyhodit, protože mi to nechutnalo. A už jenom jak je tohle to strašně masný a kluzký, tak nevím, jestli to je... Prostě nebudem to odtávat, já se tady kousek utrhnu. Ještě menší kousek. Ještě tak strašně smrdí. Jakože smrdí to, ale... OK, já myslím, že já mám dost. Za mě... Jak jsem řekl, nejím ryby a tohle se potvrdilo, jediné, co mi chutnalo, byla ta paprika v té rejžové kuličce zabalená. To mi chutnalo hodně, to bylo dobrý. Ale ten tuňák, je mi po něm špatně, je to smrdí mi to, omlouvám se těm, co chutná sushi, a to prostě ne, pro mě to není. Ale fej, bleh.
Dobře, pokud to video líbilo, tady ten palec nahoru, pokud ten palec dolů, napište mi do komentářů, co vám chutná nejvíc za sushi, třeba tady něco z týhle z té krabičky, co vám z toho nejvíc chutná, nebo jaký máte vy oblíbený sushi, já se zkusím najít na netu, ale chutnat to nebudu, to fakt po mě nechtějte. A pokud jsem to dělal, tak dejte ještě odběr, zkryjte tohle z toho video a uvidíme se u dalšího videa, takže jo, čau vec. To bylo nejhorší, co jsem mohl udělat, ty vole.